Dobrý den, dámy a pánové! Pokračujeme v našem seriálu o prefixech neboli předponách, hlavně u sloves pohybu. A dnes se zaměříme na prefix 3. Co tento prefix znamená? Vyjadřuje pohyb směrem k něčemu nebo k někomu. To znamená, že něco nebo někdo bylo daleko a teď je to blízko. Frekventovaná slovesa s tímto prefixem jsou přijít nebo přicházet, přijet nebo přijíždět, přinést nebo přinášet, přivést a přivádět, přivést a přivážet, přistoupit a přistupovat, Přiběhnout a přibíhat, přiletět nebo přilétat. Podívejme se na příklady. Přišel ke mně na návštěvu kamarád. Když jsem přijala do Prahy, začala jsem se učit česky. Můžeš mi přinést toaletní papír? Syn přivedl domů přítelkyni. Zítra nám přivezou novou televizi. Přistoupil ke mně nějaký člověk. Pes přiběhl na zavolání. Kdy přiletíš z dovolené? Takže vidíte, že je zde pohyb. Jestli mluvíte o sobě, tak k vám nebo k nějakému místu, do nějakého místa. Frekventovaná podstatná jména neboli substantiva odvozená od těchto sloves jsou přístup, příchod, přínos, příjezd, přílet. Jak vidíte, je tady dlouhé i. Vidíte to tady u těch slov a taky tady vpravo dole jsem přidala čárku příklady jeho přístup k práci se mi nelíbí. Není zodpovědný. To znamená to, jak přistupuje k práci. Na Silvestra oslavujeme příchod nového roku. To znamená slavíme, že přichází nový rok. Váš přínos k našemu projektu byl neocenitelný. Nebo Můžete slyšet frázi, například, že jste pro naši firmu ohromným přínosem. Plánovaný příjezd vlaku je ve 20.00, ale bohužel má spoždění. Takže čas, kdy vlak přijede. A ještě se vrátím ke slovu přínos. To znamená to, co vy jste přinesli, to, co jste přidali, to, co vy jste udělali, vaše část, váš podíl na něčem. Na tabuli jsou informace o příletech a odletech letadel. Takže v kolik hodin kdy letadla přiletí a kdy odletí. S jakými předložkami se slovesa, která mají prefix při, obvykle používají, jaké jsou frekventované předložkové vazby. Například můžete slyšet přijít na plus akuzativ, to znamená na koho co. Přijít do plus genitiv, přijít do koho čeho. Přijít s plus instrumentál. Přijít s kým čím. Přijít k plus dativ. Přijít ke komu čemu. Přijít z plus genitiv. To znamená přijít z koho čeho. Přijít od plus genitiv. Také přijít od koho čeho. Například přišel na schůzku pozdě. Jak si na to přišel? Tady to přijít na něco znamená jako vymyslet něco. V kolik hodin přijdeš do školy? Přišla s kamarádem. Přišel se zajímavým nápadem. Takže tady také, je to trochu přenesené, to znamená, že Někdo měl nějaký zajímavý nápad. Přijdu k tobě zítra. Přišli ze školy ve tři hodiny. Když přišla od Holiče, měla krásný účes. A ještě se podíváme na pár dalších příkladů se slovesy, která jsme neuvedli. Například přicházet, Přijíždět, přinášet nebo přivádět. Babička k nám vždy v sobotu přichází na oběd. Prosím vás, kdy přijede vlak z Brna? Právě přijíždí. Právě znamená teď, v tento moment. Můžeme také říct, zrovna přijíždí nesete nám dobré zprávy? Hm. Jak se to vezme? Přináším jednu dobrou a jednu špatnou. Ten muž, který přivádí malé dítě, je můj manžel. Slovo přivádět může ale také být použito přeneseně. Například v, ve videu o prefixu do jsem Použila frázi, že vás něco dovádí k šílenství, něco vás rozčiluje. Také můžete říct, že vás to přivádí k šílenství. A nebo, tady poslední příklad, to mě přivádí k tématu, o kterém jsem s tebou chtěl mluvit. To znamená, že něco, co jste řekli vy, nebo co řekl druhý člověk, vás dovedlo nebo přivedlo. K jiné myšlence nebo v tomto případě nebo v tomto případě k jinému tématu a ještě pár dalších příkladů. Přivážet přistupovat přibíhat přilétat v zimě musí lidé na horách Přivážet zásoby na saních. Protože tam asi neprojede auto, tak musí používat saně. A na nich vezou zásoby jídla nebo něčeho jiného. Učitel musí přistupovat ke každému studentovi individuálně. To znamená, jeho přístup ke studentům musí být individuální. Kdo to tamhle přibíhá? To je spolubydlící, zapomněl si doma peněženku. Takže někdo běží směrem k vám, přibíhá. Právě přilétá letadlo z New Yorku. Takže teď se přibližuje a přistává letadlo, které vyletělo z New Yorku. To je všechno k prefixu při a zdroje opět jako v předešlém videu. Doporučuji, chcete ještě lépe mluvit česky, tam na konci knihy najdete výbornou gramatickou přílohu nebo www.korpus.cz, část kontext nebo slovo v kostce, www.nechybujte.cz, slovník spisovné češtiny a nebo internetová jazyková příručka češtiny. Mějte se hezky a naschledanou příště.